večer, dámy a pánové, děkuji učivě, dobrý večer. Děkuji učivě, dobrý večer, dobrý večer. Teď jsem se díval na web, ten celý žije tím, že teda máme covid u soutěžících v Stardance, no já to chápu, tak je to velmi sledovaný pořád a covid budou komplikace, ale prosím vás, přátelé, co se stane? Nic se nestane, bude to pokračovat dál. Stalo se to v Británii, tam jsem to sledoval, ty dva soutěžící, dokonce tam byly dva, tak vynechali jeden díl a pak do toho zase nastoupili. Jako nic tak převratného se zase nestane, ale ty média z toho šílejí, pro bulvár je to ohromná příležitost, že to dá, kdo to zavinil, hned hledat vraha, protože to je zločinec a tak, protože oni potřebují ten zločin, to zlo a tak dále. Ostatně dokazuje to teď výpověď té bývalý zaměstnankyně na Facebooku, která mluvila v americkém kongresu a teď v britském parlamentu, kdy ona vysvětluje, tak sociální síť, jako je Facebook, má nastavený algoritmy a ty algoritmy sami o sobě vyhledávají jaksi svár, spor, zlobu, závizáž, strach a svár, jak se zpívá v modlitbě pro Martu, to je hlavní biznis. Zloba, závizáž, strach a svár. No, takže dobře to dopadne. Podívejte, jsme-li odolní ke covidu, musíme být především odolní taky k médiím. Ty jsou nemocní dlouhodobě, jim pomoci není, ale nám jo.